Posloucháte Po uši v hlíně, podcast zahradnictví FLOS. Jako první přijali mé pozvání Renata a David. Před pár lety si splnili sen a koupili starý dům s velkou zahradou v malé obci na Jižní Moravě, nedaleko hranic s Rakouskem. Dům a zahradu citlivě a své pomocí rekonstruují. Mají dvě malé vnučky, rádi cestují a Renata je také aktivní na Instagramu, kde má dva profily. Jeden se věnuje životu na zahradě a obnově domu, Druhý jejímu dalšímu velkému koníčku – pletení. Renatě před pár měsíci diagnostikovali rakovinu prsu, což přineslo do jejich života změnu a nové výzvy. A já bych se chtěla zeptat, co vás přivedlo k rozhodnutí koupit starý dům s tak velkou zahradou, navzdory tomu, že máte plno jiné práce, která vás zap nějakým způsobem zatěžuje nebo která vás, jako vám zaplňuje čas. Máte dvě malé vnučky, mohli jste mít pohodičku, mohli jste si cestovat, mohli jste si prostě úplně užívat ten život takový jako bez, bez nějaký jako práce navíc. Tak ahoj. Prvně teda děkujeme za pozvání do tohoto podcastu a je nám ctí být prvním hostem. Proč jsme si koupili ten dům? No, my jsme prvně chtěli zahradu. Jakože zahradu jsme chtěli už několik let, protože nás docela omezovala nabídka v supermarketech a chtěli jsme pěstovat i jiný druhy, než tam se prostě dají běžně koupit dva druhy rajčat a podobně. Takže jsme chtěli zahradu, kde si budeme pěstovat. Hledali jsme v okolí Brna, tady nic nebylo, tak jsme začali hledat kousek dál, prostě dali jsme si nějaký uh, parametry, kterým jsme se chtěli, nebo který jsme chtěli uh, dodržet jako vzdálenost, prostředí uh, a tak dál prostě. Ale ten dům tam nebyl takovou jako podmínkou, my jsme nechtěli ani tak dům jako tu zahradu. No, jenomže potom do toho přišel covid a my jsme takový ti úplně klasičtí, klasičtí uh, covidový nákupčí nemovitostí, protože potom vlastně během toho covidu, když jsme byli zavření v paneláku a nemohli jsme vůbec ven, tak jsme si uvědomili, že prostě bychom chtěli někam na venkov i s tím domem teda. Takže jsme rozšířili to hledání i na dům, takže dům se zahradou, nejenom zahradu. No a ten jsme potom vlastně hledali skoro dva roky. Intenzivně dva roky, no. mm. Intenzivně dva roky a nakonec museli jsme zvyšovat všelijaký ty parametry svoje, upravovat, hlavně cenově jsme museli jít čím dál výš a nakonec jsme, jsme byli z okolností v té vesnici, kde ten dům teďka máme na jiné nemovitosti, na prohlídce. A zalíbila se nám ta vesnice, ten dům ne. <laughs> A nakonec jsme zrušili všechny parametry a hledali jenom v té jedné vesnici. A se jsme našli, no. Ne, ten dům, jakože ne, ten tady, tento, ale ten původní. My jsme se do té vesnice právě vrátili zpátky a tady ten nový dům, který jsme našli, tak ten nás zaujal hodně. Hmm. <laughs> jenom bych to objasnil. A jaký byly vaše první dojmy, když jste tam přišli? Co, co rozhodlo, že to bude ono? Tak my jsme se v podstatě uh, už zamilovali do toho domu z těch fotek, co byly uh, na stránkách té realitky, protože tam bylo vidět, že ten dům má nějakou historii, ta architektura domu se nám moc líbila. A uh, potom, když jsme přijeli na místo, ten dům byl obyvatelný, takže uh, to bylo jedno z těch, uh, z těch parametrů, že nebudeme chtít nějakou ruinu úplně, ale zároveň jako. Tam zase byly ty finanční limity a takže ten dům splňoval všechno. No a potom, když jsme se dostali na zahradu, tak to úplně jako rozhodlo, protože ta zahrada byla veliká, sice teda zahrada, říkám zahrada, ale byla to vlastně jenom posekaná louka a s pár stromy, ale prostě bylo tam tak krásně, ticho, soukromí, prostě... Bylo jaro, kvetly stromy <laughs> a úplně jsme si říkali, jenom jsme tak na sebe koukali, že jo, to je ono prostě. Uh, bylo nám tam hrozně dobře na té zahradě, takže asi do týdne jsme se prostě rozhodli a, a už to potom jako jelo. Ten dům byl takový jako nice to have k tomu, <laughs> ale ta zahrada rozhodla. A jak, je, jak je velká ta zahrada? No, tak to ti můžu říct úplně přesně. To je nebo ten pozemek celý má bez 50 metrů 2000 metrů a my to dělíme na jakoby dvůr a zahradu. Mm -hmm. Ta zahrada je v podstatě přesná polovička, to má nějakých 970 metrů, tam, kde pěstujeme, ale i na tom dvoře, který bez toho domu má a taky nějakých 600-700 metrů, tak i na tom dvoře jsou záhony, ale teda jenom květinový a z tam skoro nic není, asi. Mm -hmm. Aronie. <laughs> a v jakém v to bylo teda stavu? Ty jsi říká, že to byla v podstatě louka, ale tím, že samozřejmě sleduju mm. vaše, vaše kroky, které vedou po zahradě a s tou prací, tak vím, že tam je teda dost, dost věcí, které jsou různě zakopané, mm -hmm. jaký betonový kusy. Ploty. Takže... To bylo ano, ta zahrada, jako ta uh, větší, tam, kde pěstujeme teda, kde je užitková, zároveň teda s květinama, ale kde je hlavně ta užitková, tak uh, to byla jenom ta posekaná louka. A v dolní části té zahrady, tak tam uh, asi dřív vyváželi odpad, protože tam, když se kopne do té, do té půdy, tak uh, tam se vykopává co, od prostě starých uh, koberců a skla. Asi ti, co překopávají staré zahrady, tak vědí, o čem mluvím. Jsou tam prostě železa a strašně moc bince. Ale jakoby byla to jedna velká plocha neudržovaná s náletem nějakým, kdežto v tom dvoře, tam jak máme těch 600 asi zhruba metrů čtverečních, tak tam to bylo docela neprostupný. Jakože tam byly ploty, tam byly vlastně dřív zvířata se chovaly, takže tam byly ploty mezi těma jednotlivýma výběhama těch té, domácí zvěře a různý my, my do teďka nevíme vlastně, k čemu to jako sloužilo, některé ty věci, které tam byly. Různě zabetonované tyče, strašně moc náletového, třeba dřeva, špendlíky a tady ty jako, no, stromy. No podstatě, keře... ale podstatě týden ale... po převzetí my jsme tam vypustili zeťáka s mačetou a ten to prostě tam začal čistit a začal objevovat různé stavby, jako udírnu, kadiboudu. To Aha, tam prostě všechno bylo zarostlé. No. Který nebyly vůbec vidět předtím. Musím hmm. se právě chtěla zeptat, co byly ty první kroky, čím jste začali. Takže to bylo vyčištění toho pozemku, předpokládám, nějakým způsobem. A e, ještě mi k tomu klidně jakoby řekněte dál, co jste tam podnikali. A ještě by mě zajímalo, e, jak jste vlastně postupovali v tom rozvrhování té zahrady, že jste si řekli, že tam, tam vzadu prostě budeme pěstovat, tam budeme mít vyvýšený záhony. Jestli jste měli už třeba promyšlený nějaký koncept, nebo se to vyvíjelo prostě v postupu času, jak jste odkrývali různé prostě prostory? My jsme, my jsme někdy v květnu podepisovali smlouvu, ale trvalo dva, tři měsíce vyřízení vlastně převzetí té nemovitosti a ty dva, tři měsíce jsme využili k tomu, že jsme si tu zahradu vlastně naplánovali, nebo ten celý prostor naplánovali. Takže prostě z leteckých záběrů, z katastru nemovitostí, tak jsme si překreslili nějak ten plán a bez ohledu na to, jak, v jakém stavu ta zahrada je, tak jsme tam v podstatě jenom zakreslili ty nemovitosti, o kterých jsme věděli, které byly v katastru nemovitostí a zbytek jsme si navrhli, jako kdyby to bylo prostě úplně čistý. A... Rozbrhli jsme si to už vlastně doma na papíře. Samozřejmě jako toho konceptu se držíme, ale on se měnil, protože my jsme nezohlednili tolik třeba, kolik slunce svítí do toho prostoru třeba toho dvora, protože i když víte světové strany, tak ono potom to sluníčko třeba nepřeleze horizont sousedovic střechy a stejně vám tam to sluníčko nesvítí, i když by teoreticky mělo <laughs> podle všech výpočtů. Takže třeba je tam kus dvora, kam prostě v zimě nebo od nějakého listopadu do února vůbec nesvítí sluníčko. Takže to jsme potom, upravovali vlastně, až jsme, až jsme tam začali žít na té zahradě. A postupovali jsme tak, že jsme v podstatě uh, zrevidovali, potom, co jsme teda jako nějak odstranili ty ploty a dostali jsme se ke všem těm, těm uh, malým stavbičkám, které tam jsou, tak jsme zrevidovali uh, ty stromy, které tam jsou, které jako necháme a všechno ostatní teda uh, jsme vykáceli, nebo vykáceli, ono to zní hrozně. Nezbavovali jsme se jako starých stromů, tam pořád starý stromy jsou, pořád čekáme, že třeba jednou budou plodit, anebo je tam prostě necháváme jenom pro hmyz. Ale takový ty opravdu přerostlý obrovský špendlíky, který když začnou plodit, tak chodíte v marmeládě podvoře. tak to opravdu šlo pryč. Takže my jsme v podstatě identifikovali, co tam chceme nechat a zbytek už osazujeme teďka podle toho plánu, který jsme si udělali na začátku ale začali jsme těma stromama taky, jako že jsme vysadili nový stromy. Jo. Jo, že ty záhony, že člověk může posunout, přesunout, zrušit, udělat nový, ale ty stromy jsme chtěli co nejdřív zasadit, takže prvně jsme fakt začali, že jsme zasadili stromy. Jo. No. <laughs> A měli jste jako představu o tom, že to rozdělíte, nechci říkat, že to máte skoro na půl, není to asi tak jakoby na půl, ale že teda už jste věděli přesně, jaká část zahrady bude tak ta jedlá, že vlastně to pěstování zeleniny, ovoce, a jaká část bude teda okrasná? Jo, to nebo, jsme... nebo se to vyvíjelo až s tím, že jste si řekli, že je, potřebuji ještě další vyvýšený záhon, ještě to budu muset trošku posunout? My jsme to měli spíš jako na tom plánu rozdělení na zóny. Že tady v téhle zóně, třeba té velké zahrady, tak tady v téhle zóně budou převážně zelení nový záhony. Vzadu na zahradě, tam, kde je, ta, kde je ten odpad a prostě v zemi a není to asi až tak úrodná půda, tak tam jsme chtěli udělat jedlý les. Tam jsme začali vysazovat třeba hlo, chlízku, a tady ty stromy, který nejsou úplně, nebo nejsou ovocní, nebo sadový, ale uh, jsou jedlí, ty, ty jejich plody, uh, tak tam byla prostě takováhle zóna v, uh, v tom dvoře, tak uh, tam jsme chtěli jenom květiny, takže spíš jako takhle ty zóny. Jo, a uh, tady, jak říká David, tak jsme, tak jsme prvně vysadili ty stromy a uh, pak až jsme si začali hrát z, ze záhony. Ještě mě zajímalo, že na to oslovuješ Davida na Instagramu pan hospodář, tak jestli, jestli nějak ty práce máte jakože rozdělený, že teda pan hospodář dělá takový ty jako těžce manuální, jako chlapský věci, já vím, že teď teda zrovna vytahoval nějaký zabetonovaný sloupek, co jsem viděla naposledy a jak si tu, jestli si tu práci by dělíte, že si to řeknete předem, nebo je to takový jako jasně daný, že, že prostě každý víte, co tam máte dělat. Tak já prvně řeknu, jak vzniklo hospodář a pak, pak mu předám slovo. <laughs> to mě taky zajímá. My jsme totiž jako městský děti, vyrostli jsme ve městě a v podstatě já jsem viděla hospodáře <laughs> v gumákách a s motiku, až v jeho 50 letech, jo, <laughs> takže jsem si z něho dělala legraci a začala jsem ho právě takhle nazývat a pak už jsem to tak nějak oficiálněla. <laughs> takže je to prostě hospodář, ale, ale vzniklo to tak, že jsem si prostě z něho dělala legraci, protože mně to přišlo prostě vtipný po skoro 30 letech ho vidět poprvé takhle v, v holínkách a, a s nějakým nářadím. <laughs> No a jak to rozdělujeme, tak? Jako takhle nemotáme se sobě do toho navzájem, Každý to má, že bychom měli, máme některý záhony rozdělený, já nevím, já mám záhon uh, ve stínu, květiny a tak dále, ta se stará, voda čata, třeba atd. a tak dále. Takže, uh, ale domlouváme se, že někdy prostě si, uh, já jdu dělat tady na zeleninu a tak dále, ale jako vy oběžně, Běžně je to tak, že já jsem spíš na kytky, rentše na tu zeleninu, a já potom, jako, co mě baví, tak jsou takový nějaký, ne třeba rarity, ale ne úplně obyčejná zelenina nebo tak, že to rád pěstuju. A potom samozřejmě takový ty těžký práce, dobývání betonu, želésa a rozbíjení různých nepotřebných objektů, tak to je to. Dělám já. My jsme si, si některé ty záhony i museli, teda jako takhle rozdělit. K Tomu jsme dospěli, protože uh, když jeden si tam vysadí nějaký trvalky a druhý mu to přijde vyplít, tak to prostě nedělá dobrotu. Takže my to máme jako rozdělený ty záhony. Ale hlavně teda jako my máme uh, ten společný koncept, jako tu vizi, jak to chceme do budoucna někdy prostě mít. A i když třeba jeden vypadne na měsíc nebo třeba na dva, tak ten druhý ví, co má dělat. Že prostě všechny ty kroky, které děláme, tak směřují k tomu, jak to tam jako v budoucnu chceme, chceme mít. A my už se potom třeba každý týden jenom před víkendem domluvíme, co je teď priorita, ale jako kdo co bude dělat, ale prostě ta vize je společná. Takže ať udělá cokoliv, tam vymlátí nějaký další plůtek nebo udělá někde cestičku, tak pořád to vede, jako víme, proč to dělá a už se není potřeba jako domlouvat úplně na detailech před každou prací, jo, že už prostě máme nějaký koncept v hlavě, jak to chceme a jenom se pak domlouváme na prioritách. No a ty záhony teda jsme si rozdělili. No. <laughs> Mě právě zaujaly ty raritky, Davide, co, co teda je takového, co tě zajímá, nebo co tě zaujalo letos, v letošní sezóně pěstovat? No letos třeba jsem si pořídil dvě takových lízy kolokázie, to jsou spíš takové jako okrasné kytky, to mají lidi doma. A to zkouším na, na té zahradě pěstovat, už to teda leze, takže vypadá to dobře. A už druhým rokem třeba pěstuju jákon, pěstujeme artičoky, chřest, takový věci. Lahutky. Lahutky, no. <laughs> A to mě docela taky zaujalo teda, že, že máš rád jako trvalky, protože většinou uh, tomu muži tolik netíhnou k té okrasné zahradě. A měl si pocit jako už dřív, když si vlastně nikdy nezahradničil, že, je to něco, co by tě teda mohlo naplňovat, protože obvykle jako... Uh, nechci říkat, že s tím lidi jako začnou dřív, ale přeci jenom jako vlastně jste jako docela dlouho čekali na vlastní zahradu, na vlastně takovouhle realizaci. Takže jestli, jestli jsi měl jako nějaký nutkání už jakoby předtím, já nevím. Jako takhle naši třeba mají zahradu, tady takovou mm -hmm. tu městskou, jak v Anglii říkají allotment, takový ty, takový ty zahrádky. Takže tam jsem občas chodil, ale nikdy mě to nějak extra nechytlo. Pak doma v bytě jsem zkoušel uh, třeba bonsai nebo kaktusy, takže spíš jenom takhle. Ale když jsem se, až jsme koupili ten dům a tu zahradu, tak. Uh, jsme se začali v podstatě dál vzdělávat a zjišťovat různé informace a teprve tam mě to chytlo. Až jsem viděl hodně těch zahraničních zahradníků, prostě, co dokážou vytvořit na těch zahradách i právě z těch, z těch, kytek, tak, tak to mě tak jako inspirovalo a začal jsem, začal jsem taky hledat, co by šlo udělat. A úžasný na té velké zahradě je to, že tam je spousta místa, kde se člověk může realizovat a jsou tam právě místa, kde si jsou úplně ve stínu, trochu ve stínu, pod stromem, úplně na slunku a tak dál. Takže a mě baví spíš takový ty, co považuji jako by těžší disciplíny, hmm. třeba úplný stín, jako něco tam dostat, aby tam fakt něco rostlo a vypadalo to, že to tam jako vypadalo to slušně. <laughs> <laughs> to ti někdy pozvu k sobě do suchého stínu, to je těžká disciplína. <laughs> Ale já vím, že teda Renča mi říkala, že si zapisujete rostliny, které vždycky vysadíte. Máš, nebo máte přehled už teda o tom, kolik toho všeho bylo? No, jste toho vysadili? Jo. My, my si to zapisujeme každý zvlášť, Renča do, do nějakého papírového bloku a já e, v počítači do, do tabulek. A já teda, koukal jsem se zrovna dneska a máme v trvalkových záhonech 178 druhů trvalek a zhruba kolem 150 druhů, nebo druhů spíš odrůd zeleniny, ne druhů různé zeleniny a tak. No tak těch trvalých bude teda pořádně, protože to není jeden kus od, od kultivaru, ale, ale několik teda. No. No. Jako musím říct, že já se zase se mu teda občas směju, <laughs> když vytáhne na té zahradě ten notebook, je to prostě legrační, když tam chodí s notebookem a zapisuje ale na druhou stranu, já když třeba řeknu, že tady mám teďka záhon, že tady bych chtěla udělat záhon na slunci a chci, aby byl růžovo fialový a pořád tam něco kvetlo, tak prostě na pár kliknutí mi vyjede seznam toho, co si tam můžu vlastně dát do toho záhonu. Takže je to strašně fajn, jako to mít takhle přehledně. Ono to dá práci, než to všechno jako pozapisujeme. A já nejsem tak úplně systematická, prostě si něco načmáram formou nějaký skeče, a, ale prostě ta tabulka má taky svoje kouzlo, když si vyfiltruju, nebo když mě davča vyfiltruje prostě barvy, dobu kvetení a podmínky, takže to máme takový malý flos, že vy máte na webu krásně to filtrování, tak my to v podstatě takhle nějak máme s těma našima, co máme v záhoně. No, vlastně já ke všemu si vedu, jako fakt i barvy, No jsou barevený To prostě jsem chtěla podotknout, že mi to došlo. Jo. Kdy to kvete, jak je to vysoký, jaký to má podmínky, jako to vyžaduje podmínky, stín, slunko, mokro, sucho a tak dál. A a dávám si jednak, co už jsme koupili a někam vysadili, samozřejmě, a potom se taky zapisuju jako takový ty potenciální další kandidáty, jo, co mě někde zaujme a tak. A z toho potom se snažím třeba poskládat nějaký záhon nebo tak. Že jo. Takže předpokládám, že i ty rostliny máš napsané, kde jsou umístěny, v jakém záhoně, aby se potom našel a identifikoval. Buď třeba vlastně, pokud uh, máme záhony od vás, tak že to už má nějaký jméno, tak to držím to jméno, anebo pokud jsou nějaký záhony, který jsem třeba vyloženě dělal si sám, tak si to nějak pomenuju a jo, takhle si to Držím. Předpokládám, že teda určitě taky myslíte asi na hmyz, že jo, že, že my, že jsme plánovali nějaký ten záhon mizumilný, tak chtěla jsem se ptát, jestli třeba plánujete i úly včelí. Plánujeme, no. Plánujeme, ale uh, teďka to plánování je horší s tou mojí diagnozou, protože... Uh, teď mě to hodně učí neplánovat, to, co se mi děje. Každopádně ale do budoucna bychom chtěli včeli. Místo tam už na to dokonce máme, už jsme ho i vyklučili tam, takže místo tam je, ale je to takový velký rozhodnutí. Určitě se prvně pořádně vzdělat, než, než jako, že bychom se jedno odpoledne rozhodli, že si půjdeme pro včely. Takže chceme chcem to vzít odpovědně, zodpovědně. Uh, takže plánujeme, ale jinak jako včelu milnou zahradu, tak to si myslím, že, že to se nám docela uh, vede. Jako uh, teďka nějak tak budovat, protože uh, to sami pozorujeme, kolik se nám tam uh, teďka stěhuje opilovačů. Prostě no, to jsou druhy, který jsme předtím, buď to jsme je přehlíželi, že už se to teďka jako učíme uh, líp pozorovat, a, nebo jsou tam prostě nově. Máme tam spoustu motýlů, uh, Prostě přibudlo tam strašně moc uh, toho hmyzu. A je fakt teda, že uh, rostliny vybíráme hodně s ohledem na to, jestli jsou, uh, jestli jsou vhodní pro opilovače. Necháváme teda kusy nesečené trávy, uh, kam nechodíme třeba kvůli klíšťatům, ale prostě, prostě máme to tam. Vysadili jsme třeba teďka páskvět na té louky Máme tam starý dřevo v záhonech, to, když se kácelo, tak jsme si ty kmeny nechali vlastně a zakomponovali jsme je nějak do těch záhonů. Takže snažíme se, aby jsme tam měli jako opravdu nějakou biodiverzitu a je se na co koukat. Teďka se učím víc odpočívat a když koukám prostě do těch záhonů, tak najednou toho vidím strašně moc. <laughs> Jo, je to, je to určitě fajn posodovat tu drobotinu, no možná, jestli nějaký ještěrky tam třeba budete jo, mít. Jo, máme. Chtě, máte mm -hmm. už tak. Máme, no. no. To máme ještěrky. Co tam bylo ještě? No krtka no, nemáte, ne, či... ne zatím. No, <laughs> krtky, krtky máme, máme taky, máme, ale uh, spíš ty bažanty, no, nám tam nalítávají bažanti, takže uh, ty mě teda... Uh, vytočili, protože mi vyhrabali tulipány na jaře, ale protože i teda dosypáváme ptákům zrní, tak to, co spadne z těch krmítek, tak je prostě pro ty bažanty, že? Takže prostě pod krmítkem se nám pasou běžně já nevím, čtyři, pět kousků bažantů, takže těch je tam hodně, ale tak jsou tam hraboši a tak jako je, je tam té zvěře plno i tu, co nechceme samozřejmě. No, no ta zahrada vlastně hraničí s takovým lužním lesem, takže tam těch zvířat je fakt hodně ptáků a tak dále, ale i toho hmyzu. Já třeba zbytek rodiny mě celkem tlačí už do těch včel, že už jsem dostal takovou tu kuklu na narozeniny a tak. Ale jak Renča říkal, to chcem dělat jakoby pořádně. A takže si chci dát takový jako nějaký rozhodnout se třeba rok dopředu nebo tak a, a fakt se na to cíleně připravit, abych věděl, co dělám. A jo, a potom to bude tak na to se těším. <laughs> Denčo, ty máš Instagramový profil, jak jsem už zmiňovala, já se teda vrátím spíš k tomu, který vyprezentuješ teda tu vaši práci na zahradě a na domě, ten se jmenuje Z města na vesnici a sleduje tě už víc než 10 tisíc lidí. A jsem se chtěla zeptat teda, proč jsi s tím začala, jestli jsi s tím začala vlastně v momentě, kdy, kdy jste začali budovat zahradu a opravovat dům, nebo jestli to bylo už předtím, ale předpokládám, že se to jmenuje z města na vesnici, takže ta souvislost se zahradou je asi jasná. Takže jak to, jak to začalo? Proč proč si vůbec začala na Instagramu tohleto sdílet? No tak nutno říct, že já jsem od malička kronikář a zapisovatel. Já prostě mám uh, rodinnou kroniku a když se dívám třeba na nějaký Věci, které si nechává moje mamka po mně, když jsem byla malá, tak to jsou samý deníčky prostě popsaný, kde jsme byli na výletech, co jsme tam jedli, čím jsme jeli a já jsem zapisovatel. A v podstatě ono je to i na tom profilu doteď vidět, že já si ho vedu spíš jako deník pro sebe. a v něm hledám sama, co jsem kdy kde vysadila, kde jsem co uvařila, jak jsem to uvařila. Takže pro mě je to jakoby forma zápisů. A já jsem na Instagramu měla už profil, měla jsem cestovatelský, protože jsme hodně cestovali, ale tím covidem v podstatě, jak se přestalo úplně cestovat a koupili jsme tady ten dům se zahradou, tak nová životní etapa, nový profil. Tam ten cestovatelský v podstatě už mám úplně, tam už vůbec nepřispívám několik let a tady jsem začala dávat příspěvky opravdu jenom takový, jakoby, co jsme my udělali. Nesnažím se tam udělovat rady, protože prostě nemám ambice být poradnou. Nemám na to ani vzdělání, ani dostatek zkušeností. A nedělám ani nějaký edukační videa moc, protože říkám, toho je tolik už, že já to spíš jako opravdu, když tak doporučím něco, co mi třeba funguje, ale mám to spíš pořád jako zápisník pro sebe, což je to, co mě na tom pořád tak baví, protože mě by to asi nebavilo dělat jenom edukační videa. Ale ten smysl, tak jak dřív mi prostě něco dávalo zapisovat kroniku rodiny, tak teď zapisuju kroniku tady toho prostoru celého a tady tou formou toho Instagramu, takže tak mě to přišlo jako přirozený vývoj od psané kroniky, pod takový instagramový deník. No určitě jako, to děláš velmi dobře, protože se to lidem líbí, počty sledujících rostou. Ale zajímalo by mě ještě, co, co, na co nejvíc ty lidi reagují, mm -hmm. na co máš největší odezvu? Uh, Nejvíce reagují. Když ukážu, že už něco vysazuju a někde ještě mají sníh. Prostě a nebo když já sklízím něco, co ještě někomu ani nekvete. Ale to je prostě daný tou lokalitou, kde jsme, protože my jsme opravdu až u hranic s Rakouskem v té nejteplejší zóně České republiky. A jsme obklopení vinicema a je tam teplo, sucho, ale prostě nám se tam ta sezóna strašně protahuje tady tím teplem, takže my sklízíme opravdu dřív než všude jinde. Ale já zase já vždycky reaguji na to tak, že ta příroda to všechno dožene a to, že já už mám jako jahody, neznamená, že, že, někdo jako je pozadu s něčím, protože já už je třeba teďka mám sklizený a ostatní teprve dělají ty koláče a já už se na ně jenom tak jako koukám, hm, tak já už nemám co sbírat. Takže ono se to prostě jenom posouvá, ale to jsou nej, největší jako reakce vždycky. Už, jako vždycky takový ty otázky. Já ještě neseju, jako strach, že jako o něco přicházím, tak to se snažím uklidňovat, že to jako, to jako nevadí vůbec. Věc. A potom reakce jsou na přeměny, na přeměny, té zahrady. Když tam nazdílím prostě, jak to vypadalo před, jak to bylo zarostlý třeba a některé ty místa jsou úplně k nepoznání a najednou to tam tak jako krásně kvete, tak na to jsou velké reakce. No a ještě na interiér domu, jo, protože já ten teda nezdílím tak často, ale protože se to snažíme teda rekonstruovat nějak s ohledem na historii toho domu a teda, teda zajímavá, to je dům z roku 1861. Snažíme se to v podstatě ladit do barev chorvatské Moravy, protože ten dům je po moravských chorvatech. Tak takový ten model, moderní folklor, který se tam snažím vytvořit, tak se docela líbí. Takže na to jsou taky velké reakce. Já myslím, že možná by posluchač taky zajímalo. Kdo jsou to Moravští Chorvaté? Jak se dostali no, na to místo? Jsme, než, než, jsme, než jsme do tady té vesnice zavítali, tak v podstatě jsme o nich taky vůbec nic nevěděli. Ale na jižní Moravě existují tři vesnice, které byly obývané moravskými Chorvatama. A už od 17. století, kdy vlastně, když byly války na Balkáně s Turkama, tak ti Chorvati vlastně o tam prchali a uh, Lichtensteinové, kteří vlastnili panství na Jižní Moravě, tak jim vlastně dali k dispozici takový neobydlený uh, osady nějaký, které tam byly. A oni to teda osídlili a bydleli tam až vlastně uh, po druhé světové válce, podstatě komunisti rozprášili, ne že by je někam odsouvali, ale rozprášili ty rodiny různě po celém Česku, aby nemohli bydlet po spolu a tím v podstatě ty vesnice, dá se říct, zanikly, protože tam byly úplně sudety, přišli tam úplně jiní lidi a tak dál, takže ale je to strašně zajímavá historie, věnuje se tomu pár lidí dokonce, ty naší vesnice, přímo Muzeum moravských chorvatů, který tam vzniká teďka. Že jo, je to zajímavá historie a právě taky jsem se o to hodně začal zajímat. Nakoupil jsem si o tom knížky, které existují ku podivu a tak dále. Takže... A vy jste na tuto tu informaci přišli, jak, jste tomu, jak jste to vypátrali? To se dá, jakoby, když člověk začne pátrat podle těch, podle názvu té vesnice, který je samozřejmě přemenovaná, taky dřív se jmenovala jinak, tak, tak na to přijde v různých v různých historických pramenech, potom jsem studoval i staré mapy a tak se dají dohledat v různých archívech a tak. Takže... A přímo v té vesnici ještě jsou pár potomků těch Chorvatů a právě a v dvě, a dvě holky nebo dámy, které se tomu věnují, tak z okolností jako to mají jako i práci, se věnují historii a napsali o tom knížky a tak dále. Takže od nich. No, tak já, jsem, já jsem samozřejmě viděla nějaký, nějaký ty pokojíčky, co, co upravujete, je to, je to fakt krásné, takže to ještě neviděla. Tak, tak tomu z doporučuju, aby, aby se posluchači podívali taky na Instagramu. Já se ještě k tomu vrátím. My jsme se ještě, uh, protože tam bývají i chorvatské hody uh, v naší vesnici, a uh, my jsme se tam potkali vlastně s paní, která mohla mít 90, třeba podle toho, jak jsem ji tak odhadla a ptala se nás, odkaď jsme a my jsme řekli, ukázali jsme jí ten náš dům a ona říká, aha, to byla hospoda hospoda a v druhé části obchod a tak jsme vlastně jako přišli na to, že uh, náš dům byl na půl hospoda, na půl obchod a tím se jako zjednodušilo i to hledání potom v těch uh, archívech a tak takže máme vlastně teďka parádní pokoj, který uh, máme zrekonstruovaný, který právě je na tom profilu k vidění tak to je dřívější hospoda. Tak to jenom tak doplníme ještě k domu. Bydlíte <laughs> v hospodě? Jo. <laughs> <laughs> a a na, na dvoře máme ledárnu bývalou, nebo led, jmenuje se to tak ledárna. Tam asi dřív jako skladovali led, kde chladili maso, tam bylo i, i řeznictví vlastně v půlce <laughs> toho domu. No, to jsou zajímavé nálezy. E, my jsme to už trošku naťukli, Renčo, že e, teda to by byla diagnostikovaná rakovina prsu. A já jsem se chtěla zeptat v souvislosti právě s tou zahradou, jestli to třeba nějakým způsobem změnilo tvoje vnímání, ať už toho prostoru, nebo toho času, který na té zahradě trávíš, co to prostě, co to pro tebe znamenalo v souvislosti s tou zahradou? Uh -huh. uh, tak nutno říct, že asi v době, kdy uh, budu posluchači poslouchat tenhle podcast, tak uh, já už budu vědět mnohem víc uh, o své léčbě. Já jsem docela v počátku léčby, takže ještě nevím, uh, co všechno mě čeká za procedury a jak moc to vlastně ovlivní chod rodiny a vůbec logistiku <laughs> dojezdu a jestli vůbec tam budu uh, moc trávit třeba léto. Ale uh, co se týká toho pocitu teďka ta zahrada je pro mě ale vždy byla takový jako chrám. A když tam vejdu, tak prvně samozřejmě se rozčílím, co mi zase krtek vyhrabal tady a někde mě napadly dřepčíci nějaké rostliny, ale to se strašně brzo prostě úplně z toho člověka setřese ten stres a nějaký takovýhle hlouposti a nastává tam strašná harmonie. Prostě já, když tam můžu být celý den, tak přestanu fakt přemýšlet úplně o všem možným a jenom pozoruju tu přírodu a to, že můžu mít ruce v hlíně a že jsou kolem mě prostě spousta motýlů a hmyz a všechno, tak prostě to je takovej, jako to mi dává strašně moc energie a takového nějakého balancu. Takže já to beru jako takovou svoji, říkám, chrám nebo terapeutický prostor, kde, říkám, ze mě spadne veškerý stres. Já, já vím, že teda samozřejmě už jste to zmínili, že hodně si tam pěstujete vlastní, vlastní zeleninu, vlastní ovoce. Vnímáš to teď ještě jakoby daleko víc, to, že si můžeš dopřát vlastně potraviny v biokvalitě, který znáš prostě od, od začátku až do konce ten, ten proces pěstování. Má i tohle z toho jako pro tebe nějaký větší význam? To rozhodně, protože já vlastně uh, už jsem úplně na začátku toho profilu uh, používala hrozně často hashtag uh, ze zahrady na talíř, protože to je něco, co mě naplňuje vypěstovat si vlastní produkty, suroviny, ze kterých pak vařím. A v podstatě teďka s tou léčbou já jsem vysadila maso, nevím, jestli to bude dlouhodobý, ale prostě teďka, teďka ho nejím a asi nějakou dobu nebudu, čímž pádem vyvstává velká potřeba zeleniny a ovoce, abych do sebe dostala všechny potřební živiny. Takže pro mě teďka, co pro sebe nejvíc můžu udělat, je vysadit co nejvíc druhů zeleniny. To mi teďka v podstatě dává největší smysl. Jo. Kytičky jsou krásný, říkám na to takový ten psychologický benefit, ale myslím si, že to bude hlavní zdroj mé obživy teďka, ta zahrada, že čím víc tam toho teďka vysadím, tak tím víc budu mít vlastní bioprodukce na příští měsíce, no. Já že to je teď určitě těžký, jako, bo ani nechceš třeba plánovat nějaký věci, ale určitě každý máme nějakou představu, co si říkáme, jak by to třeba jednou mohlo vypadat, jaký je vlastně váš cíl na té zahradě, jaký tam máte sny, bys, co byste tam jako chtěli třeba někdy do budoucna mít. Určitě to tak máte naplánovaný někde v hlavě a mluvili jste o tom spolu, tak to by mě zajímalo. No, já si myslím, že, nebo vím, že, že, my se chceme zbavit co nejvíc pravnatých prostorů. Prostě zrušit pokud možno skoro všechnu trávu, kromě nějakého placu na tom dvoře, kde kam vytáhneme v létě stůl a jíme tam venku a tak dále. Ale jinak bychom chtěli mít co nejméně trávy a mít v podstatě jenom cesty mezi záhonama. Jo, ať už květinovejma nebo zeleninovejma protože uh, prostě mě to nebaví, to sekání trávy, <laughs> bere to hodně času a ani to není hezký, když potom člověk vidí některé zahrady, které jsou zarostlí strašně moc a vysokýma kytkama, tak, uh, tak je to mnohem než prostě nějaký placky trávníkovi. Takže to je takový, takový cíl, ke kterému směřujeme. Mít co nejméně trávy a co nejvíc prostě zarostlýho prostoru. Že jsme Renčo zmiňovala i nějakou stavbičku, že, že, že dcera ti tam měla jo, jo, jo. kreslit nějaký návrh architektonický, tak to by mě taky zajímalo. Jestli chcete rozšiřovat nějak obytnou část v rámci zahrady, myslím, pobytovou? Pobytovou, ani neobytnou, ale pobytovou, ano. A my tam máme ještě starou stodolu, která už je v dezolátním stavu, nebo střecha je v dezolátním stavu. A tu teda na, ten uše, na tu už je projekt, kde bude nějaká velká kuchyň venkovní, ale ne ve stylu jakože grill a pec na pizzu, ale spíš jako vývařovna nebo taková nějaká zpracovna, kam prostě, když jdu s náručí červené řepy, která je celá od abych s tím nechodila do domu, ale prostě měla to kde zpracovat venku, a prodloužila i systém pobyt venku. A, takže ta kuchyň a, s nějakým i posezením, ale jakoby, to posezení tam není to nejdůležitější, protože my využíváme teda plně stín v průjezdu na posezení, ale a, ta kuchyň ta bude z té staré stodoly. No a potom ještě tam máme v plánu e, skleníček, ale ten skleníček, která e, zase moc si tam neumíme do toho prostoru představit jenom, nechci říkat obyčejný, aby to neznělo nějak škaredě, ale jenom skleněný skleník, ale chceme teda využít ten materiál, co už tam máme a s nějakou zděnou podezdívkou, možná si i nějak udělat sami nebo na zakázku ze starých oken, prostě jako nějak takto nějak, aby to zapadalo do toho, do toho venkovského stylu té zahrady. Takže to jsou takové naše jakoby, dvě teďka mety nejbližší v té, v té, části toho dvora. Tady tam zahrada, teda kuchyň venkovní a, a ten skleníček. Spíš skleník než skleníček. No. Ano. <laughs> Já jsem si říkala, že skleníček zní tak jako... <laughs> no, ale ne, ne nějaký politunel, jako něco takového, jako fakt něco Hezký velký. Je mi to jasný. A něco, co, byste, co jste si říkali, že byste udělali jinak? Kdybyste věděli, jak to dopadne, nebo že byste třeba postupovali jinak? Určitě první trvalkový záhony jsou strašný. Prostě. Jako není to úplně jednoduchý, tak jak se to jako třeba, nebo bez údržbový, tak jak se to někdy prezentuje. Prostě vymyslet sám záhon, tak aby pořád něco kvetlo, aby to bylo výškově uh, nějak nastavený tak, uh, aby byly všechny ty rostliny vidět. Ně uh, nějak prostě to mít uh, bez kráterů, když něco odkvete, tak abych tam neměla prostě velikou mezeru. Tak to není úplně jednoduchý. A ty první záhony, které jsme zakládali úplně u domu, jsou prostě strašný. Neměli jsme teďka ještě často nějak předělat, přemýšlíme nad tím, jak to předěláme, ale určitě jako třeba nepouštěli bychom se teďka hnedka jako první sezónu do zakládání trvalkových záhonů. Asi bychom prvně pozorovali opravdu, jak tam, jak tam chodí to sluníčko, na který, na, na který ty místa a trošičku jako víc s rozmyslem, protože to je taková ta... Uh, prostě hurá, máme zahradu a začneme tam do toho sázet kytky. I když jsme věděli, že ano, toto je zóna prostě na trvalkový záhony, tak jsme to prostě udělali blbě. Takže to bychom určitě udělali jinak, ale... No, ale nemyslím si, že by tam byly nějaké místa, které jsou nenávratně zničené jako nějakým naším zásahem. Jo? Protože my, my, když jsme tam přišli, tak... Uh, my jsme se prvně pustili do té zahrady, takže na tom domě jsme v podstatě rok bydleli, aniž by jsme tam dělali nějaké velké úpravy. Když jsme tam přišli, tak jsme se divili, proč je zazděný podloubí, po roce jsme na to přišli, proč to asi udělali předchozí majitelé a tak dále. Takže je dobrý asi v tom baráku chvíli bydlet, než, než člověk zjistí, proč jsou věci tak, jak jsou někdy. A na té zahradě v podstatě s čím se nedá už teďka pohnout, jsou asi ty stromy, a ty se asi celkem povedly, to rozmístění, takže ty ostatní věci, které jsme udělali špatně, tak jdou určitě napravit. Já jsem myslela spíš, že třeba člověku by to mohlo přidat víc práce, že když něco udělá, já nevím, a, a, vlastně s tou zkušeností, kterou už máte prostě po nějakých sezónách, tak zjistíte, že jste to třeba mohli začít jako dělat jinak původně, tak takhle jsem to myslela, hmm. ne, že by se hmm. něco jako definitivně zkazilo, protože naštěstí s těma rostlinama se dá ne pracovat. Mm. <laughs> Takže to bylo takhle myšlený, no. Ale to tam asi nemáme, jako musím říct, mm. to, že mm -mm, nemáme tam nějaký takový místa asi, který, kde bysme se, já, nebo techniky, nebo nevím, jak bych to nazvala, kde bychom se jakoby uh, chtěli vrátit zpátky a udělat jinak. Asi i to, co jsme třeba udělali, nějak komplikovaněji, tak se tu přineslo nějaký zkušenosti nový že jsem vlastně zaznamenala, že tam máte původní růže ještě před, před domem, tak jsem se chtěla zeptat, jestli tam je ještě něco pěkného, co jste si tam vlastně po těch původních majitelích nechali a nebo to objevujete třeba na té zahradě, tady to je prostě, to je krásný. Tak jestli, jestli se třeba z toho dalo něco jakoby využít z té, z té původní výsadby. Jako nebylo tam toho mnoho v době, kdy my jsme tam přišli, tak ta zahrada už 8 let nebyla udržovaná. Uh, ale před těma osmi lety, tak uh, tam údajně paní měla teda spoustu květin a tak, uh, což teda ještě teď se pořád objevují nový místa třeba s pivoňkama. Že už se mi na pěti místech objevily uh, pivoňky. Možná jsme některé i nechtěně posekali nebo nějak jako přeryli, ale prostě uh, někde se podařilo je zachránit, takže objevují se mi tam nějaký trvalky. I teďka teda třetí sezónu. Byly tam ty růže, ty jsem se snažila, já teda absolutně neznala jako pěstování uh, růží, ale s tím mi teda zase pomohla moje instagramová komunita, protože uh, to je taky jedna z výhod, že na cokoliv se v podstatě potřebujete zeptat, tak vždycky se najde spousta lidí, který, který dají uh, nějakou radu. A takže, takže ty růže se teda povedlo uh, zachovat a ty kvetou nádherně, ale co bylo hlavní a dominantní a uh, to jsme v podstatě taky zachránili. Byla stará třešeň na tom dvoře uprostřed, bez které si tam nedovedeme ten dvůr moc představit. Ona tam dělá prostě krásný přirozený stín a dělá ten dvůr, dělá tam krásnou venkovskou atmosféru na tom dvoře a ta uh, třešeň, když jsme ji viděli poprvé, tak jsme si říkali, že bude muset jít dolů. Ona je úplně, uh, ten kmen má úplně rozbitý, rozlomený. Ale naštěstí teda kamarád arborista nám přijel tu třešení podepřít. Je podepřená akátovými podpěrama a ujistil nás, že ještě dlouho tady bude stát. <laughs> Ukázal nám v podstatě, jako, jak kudy proudí živiny do toho stromu, že se nemáme čeho bát. A i když teda z jedné strany to vypadá tak, že ta třešení opravdu co chvíle spadne, tak je pořád pevná a letos teda nádherně rodila, měli jsme krásný třešně, jako jediná z ovocných stromů nezmrzla, takže se nám tak odměňuje tím, že jsme ji zachránili, takže to jsme určitě zachovali, takže tady ta třešeň, pak pár nějakých těch ovocných stromů, to tam bylo po těch původních majitelích a to jsme tam nechali, ale moc tam toho jinak jako celkově nezůstalo. Taky víno na pergole v podstatě. Jo, víno, tak před barákem Juka, teďka kvete. <laughs> A na co jste nejvíc pišný na, tý, na, zahradě? Nebo i možná v domě? Třeba obkládání lišt na nekřivé stěny? <laughs> uh, pišní, uh, já bych řekla, jako, že uh, celkově na to, že se nám to daří tak nějak jako obnovovat uh, s nějakým respektem k tomu, co tam dřív bylo, uh, k, tomu, k té historii toho domu co se týká domu a na té zahradě tam asi celkově taky je. Prostě najednou to tam všechno kvete, je to tam mnohem upravenější nebo upravenější ve smyslu toho, že prostě opravdu tam nebylo možné dohlídnout na tom dvoře třeba dál než pět metrů. Tam bylo opravdu jenom takový plácek malinký a všechno ostatní byl nálet a když se tam teďka jako procházíme mezi těma kytkama i když jsou to mladý záhony a ještě to není do, do ne, neroste to až k ramenům jsou nízký, tak prostě pořád je to krásný, takže asi celkově jak se to daří čistit ten prostor a jak se daří v podstatě tak nějak zrevitalizovat ten prostor, že už to není jenom holá sahara, jsem tomu říkala, protože když jsme to koupili, tak to opravdu byla posečená louka hodně na nakrátko a byly suchá v to léto a bylo to úplně hnědý, prostě taková fakt poušť a teď je to i když teďka teda jako špatný srovnávat s tímto rokem, protože hodně pršelo, ale i tak prostě je to plný života se tam daří uh, nějak uh, dělat z toho hezčí místo. <laughs> no asi tak. Že <laughs> jinak v domě, já jsem si třeba neuměl představit, ještě já nevím, před třema, čtyřma rokama, že bych někdy jako dláždil podlahu a pokládal podlahy a nevím co. Ale zjistil jsem, že na YouTube se naučí člověk, kde co. <laughs> A nakonec to v podstatě, jako, když tam něco pokazí, tak si může nadat sám sobě, že nemusí jako řešit s řemeslníkama něco. Ale samozřejmě některé věci necháváme na řemeslníkách. Ale jo, spoustu toho tam jsme zvládli udělat sami. I na zahradě, i na domě. A v podstatě asi, asi nejlepší na tom je, že, že, nás to ještě pořád baví. Jako jo, že, protože to, to vůbec nebylo jistý. Že jo? protože jsme byli zvyklí na, zvyklí na úplně uh, jiný životní styl a musím říct, že to byla velká změna, aspoň pro mě, a že bych dal ruku do ohně před těma třema rokama, že ještě třeba teďka budu zahradničit, nebo že mě to bude bavit čím dál víc, to teda, to je takový vlastně největší úspěch. A co byste doporučili lidem, kteří se takhle rozhodují, jestli do něčeho takového jít, nad čím se třeba zamyslet? No, jsou dvě věci, vlastně dům a zahrada. Že my jsme taky původně hledali jenom zahradu u, u toho domu a musí být člověk hodně opatrný, protože u té zahrady ani tolik ne. U zahrady si člověk zjistí, jaký je úkolí. A třeba jaká je tam půda, i když i ta půda se dneska už dá spravit celkem a jaký tam jsou světelné podmínky, tak se s tím dá pracovat v podstatě s jakýmkoliv pozemkem, dá se říct. U toho domu je to složitější, tam musí být člověk hodně opatrný, co kupuje, protože samozřejmě ty chyby mu nikdo nezdůrazní, ani ten realiták, ani ten, ani ten, prodávající, ale určitě, co co třeba neplatí, že spousta lidí se rozhodne, že koupí starší dům a budou ho předělávat místo novostavby, tak neplatí to, že by to bylo něco levnějšího. Takže pokud prostě rekonstrukce starého domu si myslím, že finančně vyjde opravdu na stejné peníze jako novostavba a jsou dvě možnosti, jak to dělat, že buď člověk to předělá z gruntu celý a potom to stojí na jednou tolik peněz, anebo to předělává postupně, kdy se stejně dostane ve finále na tu částku té novostavby, stavby, ale trvá mu to díl. jo, ale. Já bych k tomu dodala jenom, já bych uh, doporučila uh, jako neuspěchat to a ne... ne, ne... Nepřít třeba do toho domu a rovnou nevymlátit okna, nenasadit tam plastový a e, prostě zjistit si, pokud mám starý dům, opravdu starý dům, tak e, si zjistit e, něco kolem historie, chvilku si tam pobít v tom domě, pozorovat ho, kde je v zimě nejvíc zima, kde je prostě i v zimě teplo. A až podle toho se potom, jako pokud nespěchá někdo vyloženě, tak až pak se jako rozhodovat a. Pokud to jde, tak ty domy starý nebourat, protože uh, oni jsou prostě postavený tak, že je tam úplně přirozená klimatizace v létě. Ten dům, pokud je třeba z kamene, částečně aspoň, tak tam je tak krásný klima, že to z tomu se prostě suchý klimatizovaný vzduch a vím, o čem mluvím ve městě, <laughs> s tím se to nedá prostě srovnat. Takže jako s nějakým takovým respektem k té stavbě to, to opravovat a s tou zahradou ještě tam bych ještě trošku vyzdvihla to, podívat se i po okolí, nejenom na tu svoji zahradu, aby ta zahrada trošičku ladila s tou okolní krajinou. Protože pokud my tam třeba nemáme v okolích, já nevím, kolika kilometrů, hodně kilometrů, žádný jehličnany vůbec, prostě tam nejsou jehličnany, tam jsou vinice kolem nás a vrbovna, Vrby, takže prostě já kdybych tam vysadila nějaký jehličnany, no tak to bude jak pěst na oko. Takže trošku tu zahradu trošičku jako ladit i s tím okolím. Protože my jsme tam třeba, i když tam máme hodně vrb v okolí, tak teď jsme tam vysadili pět nových vrb, ale prostě bude to navazovat na tu okolní krajinu. Nebude to takové jako stát ve státě ta zahrada. <laughs> A dá se nějak připravit na to, kolik, kolik to je všechno práce? Jakože má člověk vůbec tu představu, když vlastně předtím nic takového sám neměl? Má vůbec představu to kolik to sežere času? Nebo to je jakoby z ní škary, že sežere, ale kolik to stojí všechno času, úsilí a... Mm -mm, ne. Nemá. <laughs> Nemá a, a to, já jsem byl frustrovaný za začátku nebo prostě naštvaný, že to jde jako strašně pomalu, jo, potom... Časem si člověk zvykne a potom, když se otočíš zpátky, tak vidíš, že to až tak pomalu třeba nejde. Ale ale jsem měl pocit, že prostě každý víkend nám musí být vidět nějaký viditelný velký rozdíl. A to tak nejde. Protože na zahradě si můžeš něco naplánovat, pak se zjistí, že třeba, nevím, tam... Je si myslela, že tam, je, že tam je hlína, on je tam beton místo toho, a nebo je špatný počasí, tak se na té zahradě nedá dělat, v domě je to stejný. A začnu zpravovat něco a ono se pokazí něco na druhé straně a tak podobně. Takže a nedá se na to připravit. ne? Nedá, ale je teda uh, fakt, že když se na to díváme teďka zpětně, tak uh, jsme docela pokročili ale je to i teda zásluhou naší skvělé rodiny, protože nám ten dům, i když je úplně, já tomu říkám, na konci světa, tam moc vlastně tou vesnicí se ani nedá projet, tam opravdu končí silnic, tak, tak přesto se to stalo jako místem setkávání rodiny, že tam všichni rádi jezdí. Uh, jenom už jenom kvůli té atmosféře, fakt je, to, je tam moc příjemně, ale děláme prostě takový jakoby rodinný brigády, tomu říkám, že se zveme uh, rodinu a. Uh Musím říct, že i je to baví, nebo snad to tak je, <laughs> ale prostě uděláme uh, nějaký společný jídlo. Někdy vařím třeba venku, na kotlíku a prostě udělá se kus práce, když je potřeba něco jednorázově udělat, něco třeba zbourat, nebo teď jsme třeba vezli uh, z města 40 km štěpkovačku a štěpkovali jsme uh, pokácený dříví, takže uh, děláme vlastně jakoby i s tou rodinou na tom a toho si hrozně cením, že máme tady tu podporu a že nám v tom pomáhají. Dalo by se říct třeba jedním slovem nebo krátkou větou, jestli je něco, co vám zahrada dala a třeba i vzala? No, dala nám nový vesmír poznání, <laughs> protože uh, opravdu. Uh, pro člověka z města je to úplně něco novýho, jak říkal David, tak naučil se nový řemesla, naučili jsme se toho spoustu prostě o těch, o rostlinách, o vůbec jako přírodě, jak to, jak to funguje. Takže tohle určitě, co nám, no a taky teda ještě uspokojení z toho vlastně, jak, jak to tam všechno roste, jo? taková ta, je to je to i vlastně kreativní práce tam uh, vysazovat ty rostliny, protože uh, není ten, uh, ten výsledek není hned, že bych se hned jako potěšila nějakým výsledkem, ale je to prostě kreativní, protože nějakým způsobem to člověk vytváří. Uh, Musím u toho tu fantazii zapojit, takže to uspokojení tady z toho, jak to potom vypadá. Celý, že za náma něco je, že za sebou něco necháváme, tak určitě tady to uspokojení no, nám to dalo. Hmm. Jako mě to dalo krásně opálený krk, že? <laughs> Zničený záda. <laughs> ne, tady <na zádu. laughs> Prostě jo, je to takhle, že prostě má člověk nějaký místo, kam může zajet kdykoliv. A rozhodnout se, budu dělat, nebudu dělat, budu jenom odpočívat, chvíli se zastavit, tam je šilený klid, jakoby úplný ticho, jenom ptáci, čas pozorovat tu přírodu a, a jako, co nám to vzalo? No, čas jako samozřejmě no to čas, samozřejmě. Jakoby, že od času máme všichni pořád stejně, ale teď uh, ho věnujeme něčemu jinému. Jo? Čili, uh, asi kdybychom tu zahradu neměli, tak uh, tak budeme víc možná běhat, chodit, být venku, jako někde v lese. A toho je teďka míň, ale i když v té vesnici třeba tam vede přímo kolem baráku cyklostezka, je tam inline, inline stezka přímo ve vesnici, takže taky super. <laughs> tak to je úplně skvělé, to mám z to slyšet, strašně, strašně <laughs> pozitivní. Um... Já bych měla poslední věc na závěr a to, jestli byste měli otázku pro mýho příštího hosta, kterým bude Veronika Ješková, která je spoluautorkou knížek Kvítka v bytě, takže se přesuneme z té zahrady do světa rostlin v interiéru a má taky obchudek v Brně s interiérovými rostlinama a je také majitelkou chaty se zadbanou zahradou. Myslím, že tu chatu má relativně krátce a že se bude snažit určitě tam něco budovat v zahradě. A zaznamenala jsem, že byla i na nějakém kurzu permakultury. Tak jestli máte nějakou otázku? Já bych neměla otázku na tu zahradu, protože já teda kvítka v bytě jejich knížky mám a když jsme bydleli nebo bydlíme pořád v bytě, tak prostě se těm pokojovkám docela dost věnuju. Já bych měla spíš jakoby takový to, nebo otázku na to propojení zahrady a bytu v tom smyslu, co si z té zahrady člověk může přenést do bytu, třeba na zimní sezónu, aby si tam trošičku jakoby připomněl tu zahradu, anebo na jaře obráceně, co zase já třeba z těch pokojovek můžu vynést ven do zahrady, uh, nějak oletnit ty, ty rostliny, jak to udělat, kdy to udělat, nebo spíš uh, tohle to by mě zajímalo. <laughs> David, a kaktusy? <laughs> <laughs> ani, ani ne, možná dneska už kaktusy, už mě to nepřijde až tak zajímavý, ale, ale jo, spíš tak, jak říkala Renča, jakoby, uh, jestli se dá vůbec hejbat s těma rostlinama, jak vůbec pěstovat uh, uh, třeba v nádobách uh, venku rostliny, jestli jako je to cesta, protože z mé vlastní zkušenosti mě to připadá, že co se dá přímo do, do země, do, tak roste líp, ale spousta lidí má nádherný prostě rostliny v, v nádobách, tak... Uh, jak na to? Jak na to? <laughs> Tak já vám oběma moc děkuju. Bylo mi velkým potěšením. Taky děkujeme. Bylo to děkuji strašně příjemné a těším se, že a doufám, že se k vám zase na zahradu dostanu, protože už jsem tam byla loni, bylo to nádherný. A všem doporučuji sledovat Renči profil na Instagramu z města na vesnici, kde můžete vidět velký pokroky, který oba dva s Davidem dělají v zahradě i v domě. Děkujeme moc. Budeme se těšit na náštěvu. <laughs>